Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané L, prázdný obdelník a hned se pustíme do prvního cvičení. Dívám se na zadání, hmm, dost dlouhé, přečteme si ho společně, ano, tak pojďme na to. Přečti, říkej, vytleskej a Vybarvy míček. Dost úkolů, tak čím mám začít? Mám číst. Co pak mám číst? Hele, tady je znázorněné slovo, jehož první slabika je la. A je tady u toho modrý míček. Tady je znázorněné jiné slovo, které má první slabiku. Tady je čárka. Lá. A u něj je oranžový míček. Dobře. Tak to jsem přečet, co jsem přečíst mohl. Teďka říkat. No tak asi pojmenovat ty obrázky. Lavice, lama. Co je tohle? Laso, a tohle je láhev. Dobře, tak to jsem pojmenoval ty obrázky. Aha, a teďka tleskáním, jo. Tleskáním si pomáháme při dělení na slabiky. A potom, jo, podle toho, jaká bude první slabika, tak tam domalovat míček. Tak si to ještě ukážeme tady u toho prvního obrázku. Co jsem říkal, že to je? Jo, já už vím. Lavice. Takže vytleskat, rozdělit pomocí tleskání na slabiky. Tak pojďme společně, lavice, jo? La vi -ce. A teďka to první, ta první slabika, to první tlesknutí. Jo, la. Takže podle toho tam domalujeme míček. Je to la nebo lá? Co jsem říkal? Jo, la. Takže si beru modrou pastelku a modře vybarvím příslušný míček. No já si myslím, že tahle ukázka stačí, že si dovedete ano, přerušit video a že to dokážete dodělat. No a potom, až to budete mít hotové, tak si zase puste video, porovnáme řešení a ještě se podíváme na interaktivní cvičení. Takže prosím, přerušte video a pracujte samostatně. Děkuji. Máte hotovo. Tak si to ještě projdeme. Tak tady je laso. Ano, rozdělili jste na slabiky. La, so. První slabika. Aha, la. Máte tam modrý míček. Lama, já už tleskat nebudu, to jste dělali vy. La, ma. První slabika. Zase La, modrý míček, a tady láhev. Láhev. Pěkně jste protáhli a jenom zde je oranžový, oranžový míček. Tak fajn, řešení. No, trošku větší, ale už je tady z dálky vidět, ano, že pouze u láhve, láhev je na začátku slova dlouhé A ve slabice LÁ a jinak jsou modré míčky. Dobře, takže to máme hotové cvičení a teď, ano, kolega bude říkat slova a vydávejte pozor, budete je dělit na slabiky. Lanovka. Říkal lanovka a máte připravené pastelky. A kde je první slabika, tak tu barvu zvedněte. Takže ještě jednou. Lanovka. Lanovka. La. Jedeme dál. Máta. Máta. Já vám pomáhám. Zvedněte barvu. Máta. Má. Lano. Zvedněte, prosím. Nebo si to ještě vytleskejte. Lano. Lano. La. Makovice. Zvedněte. Tentokrát červená. Makovice. Makovice. Ma. Máma. Máma. Mm -hmm. Má, Má. Tady, ano. Lavička. Lavička, la. A ještě si dáme jedno slovo. Mamut. Mm -hmm. A možná mohlo být těžší. Mamut. Ma. Tak výborně. Takže jsme si. Začali určovat slabiky na začátku slov a vy je dokážete i rozeznat, jestli je tam la nebo lá. A zopakovali jsme si v interaktivním cvičení i ma má.